Milí diváci, vítám vás při sledování magazínu Z Veselí nad Moravou. Město pokračuje v budování dětských hřišť. V areálu Sokolovny teď vyrostou atrakce určené pro žáky prvního stupně základních škol. Provazová čtyřpyramida s trampolínou bude centrálním prvkem nového dětského hřiště ve Veselí nad Moravou. Město ho vybuduje na Sokolce, tedy v areálu Sokolovny. Jeho součástí budou taky další herní prvky určené pro děti ve věku zhruba od 4 do 8 let, jako jsou prolézačky, skluzavky nebo houpačky. Jsme velice rádi, že jsme se mohli domluvit s vedením Veselských Sokolů a v tuhletu chvíli probíhá výběrové řízení na dodavatele herních prvků. Budování dětských hřiště je jednou z priorit, kterou si vytkla současná koalice na radnici. Realizovat takovýto slib se může zdát jednoduché. Ve Veselí ale narazili třeba na nesouhlas památkářů, kteří něco takového v zámeckém parku nepovolili. Chtěli jsme vlastně původně umístit takové centrální hřiště, které by bylo využitelné jednak pro ty úplně nejmenší děti, ale potom i pro děti školkového nebo potom i školního věku. A původní záměr umístit toto hřiště vlastně do prostor zámeckého parku narazilo na nesouhlas ze strany památkářů. Město proto přistoupilo na kompromisní řešení. Jehož součástí jsou dvě stavby v parku. Vyrůstá v něm přírodní bludiště a nejmenší děti už se batolí na pískovišti doplněném o několik herních prvků. Plánované hřiště pro děti prvního stupně základních škol by mělo stát asi 1 milion 800 tisíc korun. A pokud se vše stihne, radnice ho slavnostně otevře během letošního dne dětí. Malí a mladí krojovaní zpěváci zaplnili v neděli kulturní dům ve Veselí nad Moravou. Konalo se v něm už 31. pokračování soutěže Slovácká stuha, která je určená hlavně pro začínající folkloristy z Veselska a Hornácka. Před 30 lety organizovali manželé Vlasta a Jaroslav Smutný poprvé přehlídku malých zpěváčků Slovácká stuha. Už tehdy bylo jejich cílem nejenom podpořit mladé folkloristy, ale především sesbírat písničky, které si zpívají doma, ale ještě je nikdo nezaznamenal a mohli by se nenávratně ztratit ze světa. Od té doby se zase tolik nezměnilo. I na začátku 21. století přicházejí děti stále s novými neznámými písničkami. A tak bylo ve finále 31. ročníku opět co poslouchat. Pošťajte nám sekerenku nole nole nuž, vrátíme ji za chvilenku, najdudy nuž. No není to krásná písnička. Přehlídka je samozřejmě důležitá i pro účinkující, tedy pro mladé zpěváčky. Letos jich přišlo do výběrového kola 60 a během nedělního pořadu se jich představilo přes 40. Na rozdíl od prvních ročníků neměla stuha soutěžní charakter. My jsme přesvědčeni o tom, že soutěž, kde se stanovuje lepší a horší, je toto nesmysl, protože ten 14-letý nebo maturant, který tady je, jo, z posledního ročníku, má být lepší než ten drobeček, který v 6 letech zpívá, přitom oba jsou nádherní. Než děti vystoupí na jeviště Domu kultury, tak svůj program samozřejmě pečlivě nazkoušejí, především u klavíru. Na samotném koncertu je pak už dlouhá léta doprovází cymbálová muzika Petra Galečky. Vždy to dělá Galečka, nebo vždy ne, ze začátku to byly různé muziky, ale Petr to nechce pustit. Minx, Mirek, můj kamarád, se snažil uchvátit aspoň ten jeden zhrát, ale Galečka to nepustí, to je jeho prestiž. No. Sezbírané písničky vychází ve sbornicích, kde už je jich zapsaných přes 1100. Také letos chtějí manželé Smutní ve spolupráci s Veselským kulturním centrem vydat další. Zajímavou bitvu nabídlo derby mezi házenkářkami Veselí nad Moravou a Zlína. Zatímco domácí hráli už jen o čest, hosté potřebovali bodovat, aby mohli postoupit do utkání play-off. Na hřišti to ovšem vypadalo spíš opačně. Dramatickou podívanou okořeněnou výtečným výkonem brankářky Vandy Nejeschlebové nabídlo utkání Interligy v házené mezi Veselým a Zlínem. V napínavém zápase padlo rozhodnutí až v posledních 5 minutách. Já si myslím, že v prvom polčase jsme byli jasně lepší, jsme dominovali, děvčata plnili si svoje povinnosti, dobře bránili a i napriek technickým chybám, které jsme spravili v prvom polčase, my jsme v podstatě s bolým lepším týmem útoku, jsme dokázali Černu překonat.
neviem si vysvetliť, čo nastal ten skrát, že dievčatá, tie isté hráčky, čo v prvom počase plnili tie úkoly. Povedali sme si, vedeli sme o tom, že Turociová príde do brány. Veselanky odehrály veľmi dobrý první poločas a do šaten odcházeli stříbrankovým vedením. Krátce po změně stran domácí náskok ještě zvýšili. Prosazovala se hlavně nejmladší hráčka na hřišti Jana Šustková. Pak ale začal Zlín mocně finišovat. 8 minut před koncem utkání domácí ještě vedli 19-18. V závěru ale nedokázali střelit ani jediný gól, zatímco hosté se radovali po trefách Pospíšilové, Hradilové a Brandové. Výsledek 19-21 tak byl pro Veselanky snad až příliš krutý. Trenér Zlína ocenil hlavně výkon domácí brankářky Nejeslebové. Střelali jsme i polovysoké, schytala nám protiútoky, chytala nám brankoviska, chytala nám zo spojky. Vanda byla podle mě tam nejlepší na ihrisku, jednoznačně zo superov. Já jsem děvčata přesvědčil o tom, že keď zlepšíme tu efektivitu, tak určitě ten zápas musíme vyhrát, lebo já si myslím, že jsme byli dobře připraveni a ta údernost toho družstva, jsme jednoducho vedeli, že musíme pritlačiť na tie spojky, že kondične sme na tom lepší, zrejme máme šírku kadra a že to musíme otočiť, aj keď to bolo o 4 góly. Do konce dlouhodobé části Interligy schází už jen jedno kolo. Zlín v něm čeká veledůležitý duel s Olomoucí, který rozhodne, kdo bude hrát play-off a kdo play-out. Veselanky budou zajíždět do Písku. Tento zápas bude generálkou na sérii play-out. Veselí totiž skončí bez ohledu na výsledky posledního kola mezi českými týmy 6. a Písek obsadí 7. příčku. To byla poslední zpráva veselského magazínu. Milí diváci, krásný zbytek dne, budu se na vás brzy těšit.